Naše firma již více než 100 let dodává do celého světa energetické zdroje, které vyrábí energii spalování biomasy a odpadů. Srdcem každého takového zdroje je rošt. Ty navrhujeme a vyrábíme právě u nás v Chlebovicích a nyní bychom vám rádi ukázali, jak taková výroba jednoho z nich probíhá. Tady za mnou se zrovna začíná skládat rošt pro našeho zákazníka v Belgii. Prvním krokem v jeho výrobě je sestavení skříně, odborně casingu, do které se potom budou montovat další součásti. Skříň jako základ každého roštu je složena z několika plechů, které naši kolegové právě montují k sobě. Jak můžete vidět, rošty, které vyrábíme, jsou opravdu velké. Konkrétně tento bude mít tepelný výkon 50 MW. Tak a jsme po více než týdnu zpět u našeho budoucího roštu. Jak sami vidíte, do skříně, která je již téměř hotová a vzdáleně připomíná skokanský můstek, přibyly přepážky, které oddělují jednotlivé sekce roštu. Do spodní části se právě usazují podlahy sekcí, odpopelňovací systémy a izolace stěn roštu. V zadní části skříně pak byla dokončena instalace rozvodů primárního vzduchu. Vzduch bude v hotovém kotli proudit těmito rozvody k otvorům v povrchu roštu a zajistí hoření paliva. Zatímco se sestavuje skříň, tady v naší přípravně se montuje vodou chlazená stupňovitá část roštu neboli schody. Schody jsou z nerez oceli a pro jejich výrobu je nejdříve nutno naohýbat plechy pro jednotlivé stupně. Potom se dva zahnuté kusy svaří k sobě tak, aby vytvořili jeden stupeň s mezerou uvnitř, kde bude proudit chladící voda. Hotové stupně se pak svaří s bočnicemi a vytvoří něco jako velký žebřík, na jehož povrchu pak bude hořet palivo. Naši kolegové právě dokončují poslední svary. Na našem roštu se po dalších 2 týdnech udála řada věcí. Do skříně byla usazena většina vozíků, které jsou na hydraulický pohon a slouží k pohybu částí povrchu roštu tam a zpět, tak aby se v kotli zajistil posun paliva z hora dolů. Na boční straně skříně pak můžete vidět začátek instalace rozvodů pro hydraulické systémy budoucího roštu. To jsou ty kovové trubičky, na které budou později připojeny hydraulické písty. Je za námi dalších 10 dní a práce na našem roštu jdou do finále. Do skříně byl před 3 dny usazen žebřík ze schody, jehož výrobu jsme sledovali v přípravně. Na schody jsou právě umísťovány roštnice, které tvoří povrch roštu. V hotovém kotli právě na jejich povrchu bude hořet palivo. Skládání roštnic je dost náročná práce. Každý jednotlivý kus těžké litiny musí být usazen přesně na své místo, tak, aby se celé stupně roštu mohly v kotli posunovat a zajistit tak pohyb hořícího paliva. Těsně před dokončením roštu je třeba jej otestovat a zkontrolovat řadu parametrů. Za malou chvíli začne testování hydraulických a mechanických systémů. To, co vidíte, je testovací hydraulická jednotka, která bude postupně připojena k hydraulickým okruhům všech sekcí roštu. Hydraulika rozpohybuje vozíky uvnitř roštu a kolegové tak budou schopni zjistit, zda byly všechny mechanické části správně nainstalovány a vše funguje tak, jak má. Jedním z finálních kroků výroby roštu je jeho lakování, které probíhá v externí lakovně. Po návratu z lakovny zbývá ještě na boku roštu dokončit instalaci hydraulických systémů. Na svá místa jsou právě usazovány hydraulické písty. To jsou tyto bílé válečky kousek pod horním okrajem skříně. Zároveň také probíhá úplně poslední výstupní kontrola před zabalením a expedicí. A už jsme na úplném konci. Po 9 týdnech společného úsilí je náš rošt hotový. Jelikož při výrobě roštu této velikosti a váhy 50 tun hraje roli každý detail, odpracovali na něm naši kolegové z výroby více než 3 500 hodin. A proto také věříme, že bude našemu zákazníkovi dobře sloužit řadu let.